Už je tam sekan. To bude vysílená. Ne, klobouk se bere. Ani nemusíme dělat čistě. Ale děláte, popálí se. To už je pozdě, no. Takže už je to kromě. Jak se ta držka rozpadá. Silikony, ale už se jí pádají prsa. No. Už se tam jí. Už to pěkně sála. Ale jak klesá pomalu holka. Jde do kolem, viď? No, kozy, po pršnice. Střídělka už jí spadne taky. No tak to si ani nepřijde. Hezky to sála, co? Víš co to? Ale a víte, jak muselo být hustový? Nevšimný podle mě. Když se to rozhořilo, tak ona se musela udělat. Ale někde měl ani no, jasně. Nevím, jak po nich. Tak si vem, to je